a lajky. Používej blinker. Já už úplně cítím ty love, ne? Bronz, kilo za 100 pade a železo. Jenom 4 pade. Ježiš, tak to si děláš sporty. How dare you? Ale ne, takhle. Tak myslím, že ten kamion na to asi moc nedbá. Na nějaké žluté čáry. Ten asi moc nedbá.